Čau sousedi, u mikrofonu je Vice Soused a vítám vás u dalšího videa na našem kanálu, ve kterým se podíváme na hrubýho mládí Revolt. Nevím, jestli je ta hra populární mezi všemi, nebo jestli je to jenom, můj pocit, ale vím, že tak před 15 lety, nebo kdy ta hra je snad v přelomu tisíciletí, takže před těmi dlouhými roky to hrál snad každej. Pro mě to byl takovej můj Crash Team Racing nebo Mario Kart, protože nic takého jsem neměl, měl jsem Revolt a strávil jsem mu to neskutečný množství času. Takže abych tu hru představil. Je to závodní hra s autama na ovládání. Pro mě absolutně oblíbená a nejlepší. Takže si představíme ty jednotlivý mody, Single Race Championship, kde si otvíráte nový mapy, auta, multiplayer, kde hrajete proti ostatním hráčům samozřejmě. Time Trial Practice a Stunt Arena. Nejvíc času jsem strávil v šampionátech a ve Stunt Aréně. Takže si představíme šampionát, ale ne formou šampionátu, ale formou Single Race, takže obyčejného závodu. Kdy si můžeme vybrat úroveň obtížnosti ovládání, což já nechávám arkádu, protože prostě arkáda. Protože je to arkáda. A tady už máte na výběr z několika x spousty vozů. Vidíte, že tam je těch krabic opravdu velký množství, ale ty si odemykáte právě vozy a tratě tím, jak vyhráváte šampionáty. Takže já si vyberu své oblíbené vozidlo ze základní kategorie Coolmos a představíme si jednotlivý tratě. Máme tu Toys in the Hood, supermarket, dvě muzeum, dvě botanická zahrada a tady vidíte, že máte další spoustu těch tratí zamčených. A můžeme se vrhnout do jedné z těch úvodních tratí, takže trať číslo jedna pro mě, Toys in the Hood. Nevím, jestli to má být parodie na film Boys in the Hood, nebo jak se to jmenovalo, ale každopádně na týhle tratě strávil nejvíc času. Napište mě, jestli tu hru znáte, jestli jste tu hru hráli, jestli si ji pamatujete tak jako já. Nevím, jestli pro mě tohle je prostě nejoblíbenější závodní hra, protože nevím, jestli je to tím, jakože z tohohle stylu, nevím, jestli je to tím, že s ním má spojený takový vzpomínek, prostě, že tam je ta nostalgická hodnota, ale jednoduše jsem u ní strávil spousty času s kamarádama sám a tak nějak mě utkvěla v paměti, že prostě je to špička pro mě. Úkolem je samozřejmě dojet první. Ulehčí vám to jednotlivý bonusy, který sbíráte, který jsou ve formě tady těch malých blesků. Je jich několik typů, stejně jako v hrách, jako jsem říkal, Crash Team Racing, Mario Kart a tak podobně. Já radši... To ovládání je tady občas trošku zmatený, protože... Dobrý, uvidíte, už jsem sedmej. Protože to není tak jednoduché, jak se na první pohled zdá. Největší problém je, že když skočíte a držíte šipku, tak dostanete krásný smyk, což mi zmále opět povedlo. A mám někdo na mušce. Vedle. Jo. Když se nechá člověk unést, tak se jenom, že se dostane do smyku. Každý auto má trošku jiný ovládání, takže toto je taky rozhodně palec nahoru. Jedinou hru, se kterou bych to mohl srovnat, která mě bavila tak podobně, je Crash Team Racing, který byl podle mě taky skvělej. Ale tohle přece jenom je pro mě furt ještě o level víc. Nevím proč, prostě... Ty roky u toho strávení se někde musí promítat. A mě nezbývá než porazit tady toho prvního... Ne, on si zapal ten bonus, kdy mě zelektrizoval vozidlo. Ta hra byla na GOGu, nějakou dobu byla na GOGu, až myslím do doby, než jsi do sítky, protože tam byl s nima nějaký problém. Vím, že mě na desítkách ta hra nešla spustit. Nevím, čím to bylo způsobený, ale stačilo to vyřešit jenom smazaním nějakého DL souboru ze složky ze hrou. Díky čemuž jsem mě tu hru podařilo spustit, takže možná proto to z toho GOGu stáhli, než to vyřeší. Nevím, co je jiný řešení. Nebo jestli... tohle byl nejlepší bonus, který zastaví všechny vozidla na trati. Tím jsem se dostal do čela a můžu krásně dojet až do síle. Tenhle bonus si nechám až nakonec, že to elektrizování toho auta, který pojede kolem vás, takže to je ideálka, nechat si to až úplně do cíle, protože tím zastavíte kolik, kdo bude chtít projet kolem vás. Každopádně teďka ta hra nejde legálně nikde sehnat. Byla na GOGu, už tam není, nevím, kdy se tam objeví znova, takže pokud si to chcete vyzkoušet, tak máte buď smůlu, nebo musíte jít pirátskou cestou. Před nějakou dobou měl vyjít remake, který byl dělaný na Unreal Engineu. Jenže vývojáři bývalí téhle hry řekli ne
A... Takže nevím, jak to teď s tím je, už byly nějaký koncept arty, už byly nějaký videa, a i dokonce. A pak to nějak vyšumělo prostě. Žádný remake nevznikl, takže nevím, co s tím bude, jestli to bude. Představíme si teda další trať, což je Supermarket. Já všechny ty hry, všechny ty tratě znám totálně jasně, protože jsem to fakt hrával furt dokola. Co je ještě další hrozně překvapivá věc, tak je to, že... Tady je smíš, tady myslím jednou. Tak je podle mě... Tak je podle mě to, že... Že je furt neskutečně aktivní komunita kolem tady téhle hry. Díval jsem se na stránky fanouškovských v téhle hře a každý měsíc nebo prakticky každý týden tam vychází nový tratě, nový mapy, což považuji celkem za neskutečný u takhle několik let staré, nebo několik let, prostě desítku let staré hry, že furt na to vychází nový tratě, mapy, mody a tak dále. Ta komunita je furt aktivní, protože ta jednoduchost, musíte prostě sami vyzkoušet, to ovládání je unikátní, každý, jak jsem říkal, každý vozidlo ho má jiný, ale je přitom tak jednoduchý na naučení se a na zapamatování, že fakt je radost to hrát. Ještě k čemu se můžu vyjádřit, tak je určitě ten mod, krouží okolo zpátky, tak je určitě to Stunt Arena, kde když tam máte za úkol sbírat hvězdičky, já vám to představím možná, až když to budu hrát. Tak už si to dojedeme do... Prostě se tomu dohajznu nevyhnu. Vedu 36 metrů, pohodička. Další vítězství a další představená trať, takže... Vrátíme se do hlavního menu a projedeme si další závod, tentokrát s jiným vozidlem. Dáme si úplně to úvodní bandit. A trať muzeum. Proštíte prostě muzeum, jednoduchý, easy peasy, takže jdeme na to. Naším cílem bude opět vítězit, samozřejmě nějak jinak, že ano? Tahle trať jsem vždycky noční můry, protože jako dítě jsem měl levý prsty, to byly takový máslový tyčinky, se kterýma jsem nedokázal toho pořádně ovládat. Sakra, spust se! Dobrý, ooooooo, dělal mi hrozný problém, jezdící stěn. Schody, to nebyly schody, to byly jenom takový vozí. Tady je taková boží zkratka, to jsou ještě věci, které si pamatuju, které se prostě nezapomíná jednoduše. Ale nemám zase tak velký náskok, ten musím přestovat, takže teď ho něčím vyškolíme. Olej do něj hodíme, nevím, jestli se ho chtělo chytit, asi ne. Ale kdo máte tu možnost, nebo kdo máte tu hru ještě někde na CDčku? Já jsem ho měl aj někde dokonce na CDčku, ale nevím, kde skončila, bohužel. Tak taky zapneme bonus. Taky zapneme baterku, která vás zrychlí. Problém je, že kdybych netrefil tady tenhle výjezd, já tím druhým, tak ten jezdící pás je přímo na druhým směrem, takže... Před cílem si dáme další rychlost. Ne? Tak ne. Teď nepojedeme s tou zkratkou, objedeme to takhle bokem, protože předtím to pro mě moc zkratka nebyla, když jsem se to tak zastekl. Hela, op! Ne, tak teď jsem to posral. Teď se jenom přehradně snažit to vyhnout, že jsem poslední kolo dotáhl. Potom ty další tráče, které si opíráte, bývají často variací, nebo spíš ze stejného prostředí, ale jiná tráč obtížnější, takže... To hajzlu, to se mi opravdu nepovedlo. Tady už zřejmě vítězství neobhájím. Hop. A teď jsem se celkem se štěstím dopadl na kola. Ne, to je přesně to, o čem mluvím. Já jsem na špatný pás, odstrašně mi to zpomalil. Já než musí být v cíli 87 metrů. Já nebudu ani druhej, tak to ne teda. Tak to ne, sousede, jeď! Jedeš v obednu, ale zaber! Dobrý. Ale on má furt ten rychlostní bonus. 6 metrů, to by se tobě mohlo víc. Ne, nesmím dělat takový chyby. Ale ten se cíli. 4 metry, 6 metrů, jeď! Jo! Dobrý, druhý místo.
Takže si budeme moct představit i, myslím, poslední trať. Nebudu vám ukazovat tu staženou, protože jsem si tam stáhl na poskoušení. Teď si jsem tady tuhle šílenost. Botanická zahrada. To je trať, která je krátká a těžká, protože má spousta rychlých otáček. Tohle auto má šílenou váhu, takže se s ním těžce dostává do smyku, ale strašně pomalu se rozjíždí. Ale je dobrý na takový ty, když se po vás snaží vystřílet raketu a tak podobně, takže... Na tuhle trať se hodí, protože není tak strašně rychlý. A v těch otáčkách se občas trošku nižší rychlost hodí. Tady je jedna boží zkratka, která nevím, jestli se mě povede skočit, protože... Jo! Jinak bych šel s podkem a to je pomalý, protože musím tady objít, takže jedem tudy. Jedem tudy. Vybuchneš. Jsem tam někde hodil falešný bonus. Dáš falešný bonus? Jo, teď to schytá někdo přímo za mnou. Ale co je boží, tak je to hrát prostě po netu proti normálně proti lidem, protože to má úplně jiný náboj hned a je to fakt zábavný. A je fakt... To říkí, tak to se mi povedlo. To asi neskočím, no tak to si na o čem jsem mluvil, teď to budu se obět a ztratím hrozně moc času. No ještě tohle do toho, super. Ale hlavně, určitě to znáte prostě, když jste jako dítě měli nějakou hru a že jste jich neměli moc, protože ty hry nebyly levný a nešli se tak snadno piráti, tak jste u některých hry prostě strávili neskutečný množství času třeba i jenom tím, že jste jezdili po té mapě a snažili jste se hledat nějaký místa, které normálně by neměly být přístupný nebo nejsou přístupný na první pohled. Takže já jsem tady fakt každou mapu projezdil úplně zprava doleva, každou zatáčku jsem projížděl, snažil jsem se najít prostě místa, které normálně tady nejdou najít. A povedlo se mě fakt tady objevit tak neskutečný zákoutí, že až jsem se sám divil, prostě, že to je vůbec možný. A přijde mi, že i v dřívější době ty vývojáři tam dávají mnohem víc takových easter eggů, kde jste měli možnost prostě objevit nějakou skrytou část mapy nebo něco takového. Já se podívám, jestli to má, nemáme ještě náhodou jednu tu trať z těch otevřených, a jestli ne, tak... Chci vezmeme... Záchranářský vozítko a dáme si teda tu staženou trať, ať si ukážeme i co tady máme teda možnost hrát z těch stažených, takže jdeme na to. Dobře, nejdem. Takže já to rychle ukončím, znovu to spustím, nebudu to přerušovat. A pustíme se teda do šampionátu. Pustíme se do té stand arény, kde máme za úkol sesbírat ty, jak jsem říkal, ty hvězdičky, které nám potom odevřou speciální vozidla. Takže... Stand arena. Vezmeme se na to nejrychlejší auto, protože tam je potřeba zejména rychlost. Takže si vezmu Kulmose, který ale podle mě není nejrychlejší. A máte tady 22, který má za úkol se zvídat. Je to, dalo by se říct, prostě stand arena. Jezdíte tady po různých šílených prostě věcech a snažíte se zvídat ty hvězdy. Některý jsou fakt těžký sebrat, protože, jak vidíte, nemám dostatečně rychlý auto na to, abych vůbec dokázal vyskočit na některou z těch hvězd, protože na to potřebuje jednoduše jet rychlej. A teď mě to opět spadlo, tak co je do hajzlu? Znovu! Jedem! Aha, revolt stále běží, jenom mě spadl na plochu, nebo co? Tohle byla vždycky moje oblíbená disciplína, lopping a sezbírání hvězdiček loppingu. Protože jsem nikdy nevěděl, jestli to vyjedu správně, protože se nám ta kamera tak skloní, že absolutně nevíte, kam jedete. Ale sebrali jsme dvě hvězdy, což se počítá. A jo, tak tohle byl dobrý mis teda. A další moc pěknou věcí tady v té aréně je... Tady toto. U rampa. Kde teda musíte opravdu rychle a opravdu šikovně se tady přeskakovat ze strany na stranu, protože jinak jednoduše nemáte šanci vyskočit si na ty... Tyhle jdou sebrat jednoduše. Za tyhle se dá jednoduše najet, ale pak jsou tam takový, na který je potřeba vyskákat a to není úplně jednoduché, takže vždycky lepší se porozjíždět, vyskočit, ne, a zpátečku na druhou stranu, tady už ho máme vybranýho, dobře, tak jedeme zpátky na tuhle hvězdu.
Ne? Jak to? No nic, seberem tady tu ležící ještě. Teď nespadni! Dobře, nejde to už jinak. A takhle, když se vám podaří sezbírat všechny ty hvězdy, tak se vám otevřou speciální muzika. Nemyslím UFO, který když s ním skočí, tak ono prostě letí. Ne, to, ne, jsem nechtěl. To jsem nechtěl, můžete si všimnout, že ta grafika fakt není špičková, ale v té době, co to bylo nový, tak to byla bomba. To jsem ještě říkal, ty vole, taková grafika, takovou grafiku, to už nic nepřekoná. No samozřejmě, bláhové představy, že jo. Ale musím říct, že prostě tyhle hry, u kterých jsem strávil většinu svého dětství, tak se mnohem líp komentuju, protože s tím má člověk spojený mnohem víc vzpomínek a jednoduše se mu to jinak, úplně jinak hraje, protože to zná skoro dokonale tu hru, ví úplně o každém zákoutí. Dal by se říct, že tady jsem fakt projel úplně všemi místy, které se projedá. Snažil jsem se tady dokonce vyjet i mimo mapu, což se mě jednou dokonce povedlo, jsem se progličoval nějakou ohradou. Nevím už, na kterým to bylo místě, abych se o to pokusil znova. Ale jednoduše jsem někde prostě se mě povedlo skočit tak, že jsem se pak progličnul tady tou stěnou a padl jsem někam dolů. Už ani nevím, co tam bylo. Ale to jsou takový ty kouzla, kdy ty hry ještě byly, to se nedá říct zabugovaný, ty hry prostě byly... Ty hry prostě byly dělaný tak nějak jednodušej a bylo tam víc typ, který ale tu hru neničili, nebyly to takový prostě šílenosti, jak se občas skýlu, takže nejdou dojet nějaký mapy. Nevím, nedostanu se tam, fakt this shit. A hlavně ty easter eggy tam byly daný úmyslně, takže. Takže já ještě zkusím jednu mapu, tady jsem si pár hvězd odbíral, ale s tímhle autem se mi už moc být nepovede, takže se vrátíme zpátky do hlavního menu. A tady se můžeme podívat, kde máte ty všechny poháry, takže tady máte všechny ty tratě, které jsou v té základní hře. Máte tady i, vidíte, ty všechny šampionáty, protože máte několik obtížností těch šampionátů, takže já bych možná ještě si jeden odjel, abych vám to předvedl, dáme si Cool Moss, který je můj oblíbený, a bronzový pohár. Musíme se umístit na třetím a lepším místě v každém z těch map, takže by to neměl být moc problém. A pak se nám bude přijít nový auto, takže se pokusím vám to předvést. Šampionát od šampionátu jsou protivníci obtížnější je porazit a jsou ty tratě složitější, takže nejen, že bojujete s protivníkama, ale bojujete se potom teda hlavně sami proti sobě, protože se ta obtížnost zvyšuje a nejsem si úplně jistý, jestli ty vole. Tak tohle bylo dobrý šílenství. Nicméně posunuli jsme se na krásné čtvrté místo a ještě to využijeme k zastavení si skoro všech. Opět je sprinter zas na prvním místě. Opět jsme chytli tady tu sviňárnu do hajzlu. Nevadí, jedem. Nejhorší, co můžete udělat, je vybuchnout zatáčce. Když jedete rovně, tak se kolikrát stane, že se otočíte zpátky na kola, což se teda teďka nepovedlo. A teď uděláme největší sviňárnu, kterou tady můžeme udělat, a to je to, že dáme ten olej přímo tady sem, protože se na to všichni zaseknu a nebudou moc vyjet nahoru. To jsou jedno zkušenosti, které člověk nazbírá hraní téhle hry. Oh. Tak sprintera už máme a ten už je třetí sakra, tady se někdo odchodí. Tak hlavně jedem. Hlavně jedem, aby jsme měli šanci to ještě vyhrát. Ten už nějaký bonus drží, takže bacha na něj. Pojď, pojď, yes! Blbec, panice vyházel všechny vodníky, balóny. No tak, na moje zkratky nemáš. Ale on má hrozně rychlý auto proti mu, sakra. Já si teda vždycky radši vezmu trošku pomalejší, ale s lepší ovladatelností, než abych jezdil s tím nejrychlejším a potom to nezvlád. Hop, a tam se někdo musí rozbít zákonitě. Sprinter to ale nebyl. Tak tohle je největší průser, co se může stát. Jestli to seknu zase před cílem, ale zbývá nám ještě jedno kolo a jsme sedmí do háje, tak teďka to bude velká výzva. Jeď sousede, jeď! Zatím umístění na bedně, hlavně musí skončit třetí, ty vole, nejhůř. Jo, to se hodí, všechny zastav. Jeď.
Je, jsi pátej, tyhle dva ještě dostaneš. Jo. Jo, vole. Jsme třetí. Jeden. Jeden, teď hlavně neskloní ten cíl hlavně. Kratka? Ne. Tak, zbavili jsme se, nezbavili jsme se sprintera, sakra, ho to učil zpátky na kola, je dva metry za námi. Tak jedem hlavně. Samozřejmě je to pohár, takže výsledky se zaví za první místo je, nevím, 10 bodů, za druhý 8 a tak dále. A tady je někde ta moje. Ne! Kdo jinému já mu kopá? Olej, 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 hoď to tady, hoď to tady. Ty vole. Ne! Jeď, jeď, sakra, jo! Takže pokračujeme do dalšího závodu, no, nic moc. Nic moc, takže 4 body za třetí místo, pokračujeme v šampionátu další trati, což je supermarket. Takže to budou všechny ty 4 základní trati, které jsme si projeli tréninkově a teď se teda projedeme na ostro. Každopádně teď se tady musíme umístit líp než na těch místech, které jsme si umysleli, wow, umístili před tím. No, to jsem vzal hodně velkým obloukem teda. Zase ten sprinter do hajzlu, musíme hlavně... Prděle, já si to předám, tu hajzlu. Nebo taky ne, že jo. Trefte mě někdo. Teste. Když se daří, tak se daří. Když mu nic nejde, tak nemám problém tam dojet na prvním pleku, no problém, a teďka, když mu něco jde, tak najednou jedu jak... Jak demen? Jak úplně demen se tady motám na tom ledu. Jsem půl třetí, dobrý, ale. Ustupuji, co? Ale už ne! Jeď, jsi rychlejší, to ještě doženej. Nebo taky ne, že jo. Do hajzlu. Tohle byla nejhorší kombinace, co se mohla stát. Na ledu a ještě nás to odpálí. Ale jsme druzí. A na tomhle jsme... Yes! Profesionální zásah. To vyhážu. S vidinou možností lepšího bonusu. To je tady na 4 kola už dokonce. Tak jeden, ještě jedno, pojď. Pak je to pekelně zábavný, když to tak možná nevypadá. No tak to jsem poslal. Ale 91 metrový náskok, no tak to je pohodička. To může být s prstem v nose. Uf. 120 metrů, easy peasy. Yes. Takže pokračujeme, na jaký místo jsme se dostali. Druhý místo, oho. No. Tak jo, musíme porazit hlavně sprinta, který jde z druhej, takže pokud chceme se umístit na prvním fleku a získat zlatý pohár, tak bychom se na měli zabrat. Říkám, že sprinter se opět drží ve na špici, kde má jednoduše nejrychlejší vozidlo, takže tomu se to jezdí. No super. Tam zrovna vpravo je myslím nějaká special místnost, kam se normálně najít nedá. Bože sousedé, ty seš fakt odsad, vole. Ani doprava, ani doleva, ale doprostřed. No a teď opět nám začíná stíhat jízda, takže... Bonus nebudu brát, ten je zpomalý. Jo, nejenom bonus koukám. Hlavně zaber, zaber, zaber. Ty vole, ten se tady motá, že jsme se někoho trefit. Tou výbušninou, ale mě už by se hodil i nějaký bonus, sakra. Teď by to chtělo hlavně baterku. Jo, já jsem dostal. Která nás vyřídí do těch závěrečných metrů. Jo, jsme první. Kolikátej sprinter, neříkejte mi, že to z první. Ty vole, mě dávat. Hele, není první. Hráč je první. Doktůrek náš. Tak teď bychom se mohli konečně dostat do čela v posledním závodě to potvrdit. Prdele. Pěrdela! Tak tady nebudem první, tady jsme třetí a to budeme ještě rádi, když budem třetí, protože jdu jak vocas na tom skle to klouže! Jednotlivý povrchy mají... Pokud se nebyl, to tak ještě byla ale jedna hra, která se jmenovala RC Cars, myslím. A to taky nebyla špatná, to už byla v lepší grafice. A to bychom se možná mohli podívat příště, jestli je zájem o další hru s autama na ovládání, tak mi to napište. O bože, to jsou nervy.
Power Drift! A jdem. Teď by to chtěl nahnout nástroj pomocí tady té baterky. Ty vole, hlavně to neposer. Máš 11 metrů nástroj, jeď. Ne! Ne! Tady ho ztratím. Raketu nechcu. Chci něco lepšího jako bonus. Ty vole, zas. Zas. Ne! Ne! Ha, vole. Tak jsme druzí. Teď už to jenom v klidu doje. Teď už to hlavně doje. Máme 9 metrů nástroj. Uf. Já jsem po něm šel totiž. Prevo. Ne, dobře. Tady už bude cíl, tady už bude cíl, hlavně to teď neposrát. Hlavně to teď ne, ne, ježišmarja, uf. Jo. Tak co, kolikátej dojel? Čtvrtej, vy jsem mohl jít na první flag? Yes. Tak to nebyl sprinter. To nebyl sprinter, který jsme měli. To byl bandit, aha, a tentokrát dojel šestej, ha, blbec. Takže naším největším nepřítelem je bandit do posledního závodu, takže botanická zahrada. Který je RC bandita? To nevybavuji. Jo. Moment. Není RC bandit? Prdele. Fakt, že je tady tohle? Ty vole, to bych neřekl. To je úplně ten základní model. A tady ten, tady tohle... To ne, to ne. Jeď. Jeď, sousede. Tady tenhle bonus. Fakt už byste do hajzlu. Tenhle bonus já nechám tady na tohle místo. Takže tady ho budu potřebovat. Yes. Krab, on má tu... Je tady to. Nejdůležitější je ujet RC banditovi nejhůř být místo za ním, protože jestli on bude... Prdel. Jestli on bude první a já druhej, tak budu furt mít náskok. Takže to by se furt dalo přežít. Ty krávo! Netrefil. Trefil. A ty bandit... Nech mě! Tohle není tvůj závod! Jo! Ty vole, 100 metrů náskok, to si děláš trandu. Ty vole, já to takhle poseru. Ne, já si to hodím ještě pod vlastní kola. Ne. A tam už je cíl. Do prdele, jeď. Jo, on to taky posral. Teď hlavně v klidu. Skoč, dobrý. 7 metrů, jeď. Yes. Ne, to se jde na 4 kola. Na 5. Ježišmarja, já jsem se měl v cíli. Nestřílej na mě, prosím. Já zase to vyšlu kouli a tím se... Yes! Ne. RC bandit je za mnou, jeď vole, jeď! Jsou ještě 2 kola do cíle? Tak to je v pohodě, protože ještě se nemusím tak stresovat. Haha, blbý, co? 6 metrů náskok. Volkena už nedojedu, to ale nevadí. Ten náskok je pořád slušnej. Teď hlavně musím jít tak... Dobrý, nech to vyšlo, tady hoď. Tady to hoď? Aha, tomu se nikdo nevyhne. Hele, já ho dojel! Co tam sakra udělal? Ne! To je snad schválnost! Ty vole, jeď! Jo! Stihl, vole! Jo, takže soused se umístil na krásném prvním místě. A dojeli jsme první, v Silver pohár jsme si tím pádem odemčeli. On skončil třetí až? A jo, RC bandy druhé, jasně. A na prvním místě, krásné umístění, vaj soused. A tímhle jsme si zároveň odevřeli. Nový autíčka, takže se na ně ještě podíváme. Otevřeli jsme si RC Sun a Candy Pebbles. Takže takhle vy si postupně otvíráte další a další auta, které jsou vždycky o maličký kousek lepší většinou než ty předchozí.
Ale to už je ode mě pro dnešek všechno, protože nahrávám dost dlouho a pokud chcete teda další hru se závodními autíčky na ovládání, tak mi to napište do komentářů. Takže to je zatím všechno a čau.